Na letním táboře v areálu na Pískách nedaleko Svatavy, který pořádal Sokolovský dům dětí a mládeže, pobývala v minulých dnech zhruba 80 školáků ve věku od 6 do 15 let. Čtvrtinu z nich přitom tvořili děti ze sokolovských sociálně slabších rodin, pro které jinak těžko dostupný prázdninový pobyt zařídilo zdejší středisko prevence kriminality. Na tomto táboře je 20 dětí, které jsme vybírali za pomoci odboru sociálních věcí a zdravotnictví, a těmto dětem pobyt na táboře hradíme. Díky 60-tisícovému příspěvku od sokolovské radnice mohly děti ze sociálně slabších rodin strávit alespoň část prázdnin mimo město. Pobyt mezi vrstevníky, kteří vyrůstají v normálně fungujících rodinách, měl pak být pro ně dalším přínosem. Naše děti ze sociálních rodin slabších vůbec neměly žádný problém se začlením mezi oddíly. Normálně, když byste vlastně teďko se snažil najít mezi dětmi, tak je nepoznáte, což je vlastně cílem naší spolupráce s městem Sokolov. A děti v podstatě zvládly táborový program, táborovou hru s naprostým přehledem, takže není vůbec žádný problém s nimi. V den naší návštěvy jsme v táboře zastihli skupinu sokolovských policistů, kteří pro děti připravili akci nazvanou Den s policií. Děti tady vidí práci služební kinologie, vidí tady práci pořádkové jednotky. Na závěr bude povídání o jejich bezpečnosti, povídání o dopravní výchově. A vlastně z toho, co tady děti dnes uvidí, si napíšou takový malý a jednoduchý test. V průběhu 12-denního pobytu byla pro děti připravena řada dalších zajímavých akcí. Za všechny lze jmenovat alespoň pravidelné výšky na koních z nedaleké stáje, výlety do okolních měst či táborovou hru, kdy byl každý den zaměřen na jinou historickou epochu. Předevčera jsme vyslobozovali princezny. No, oni nás museli najít v lese, my jsme se jim museli schovat. A měli jsme tam dopisy. Jo, a taky? Taky se mi na tom líbilo na tom táboře, že každý den je pořád jiný. No je jiný, že je každý den jiná doba.